Dobrý den, moje jméno je Honza Punčochář a vítejte u mě doma v kuchyni. Teď vám ukážu takovej krásný letní salát z bulguru s granátovým jabkem. Hrozně ho mám rád. S bulgurem musíte pracovat tak, že nasypete do misky, zalijete studenou vodou a necháte hodinu bobtnat. Bolte, nekřič. Kdybyste něco slyšeli, jak tady štěká, tak to je bolt. A on chce jít ven už. Bolte! Bulgur dáme vařit do osolené vody a budeme ho vařit 6 minut. Mezitím si připravíme granátové jablko. Teď do toho nakrájíme rajčata. Vezmeme chili a podle chuti dáme chili. Vezmeme petržele a ty petržele tam dáme fakt mraky. Máme nasekanou petržel, přidáme k tomu mátu a mezi tím jsme si scedili bulgur pro pláchy studenou vodou. Vezmeme pádvičku a na sucho opražíme arašídy. Vezmeme citronovou kůru a šťávu. Dáme bulgur. Dáme sůl. Pepř. Řádně zalejeme olivovým olejem. Přeju vám dobrou chuť a doufám, že se brzo uvidíme. Takže na zdraví.